Mstitel. V šedém oblečení splývala Sebastiánova postava se stíny skladiště. Ale stejně se snažil pokud možno nehýbat. Kdo nebyl vidět a přitom sám viděl co nejvíce, měl v novém nys určitou šanci na přežití. Sebastián se díval tak pozorně, až ho začínaly bolet oči. Objekt jeho zájmu se povaloval před domem na protější straně ulice a ťukal do tabletu. Vypadalo to na nějakou hru. Popravdě řečeno, tablet ani chlap, který jej držel, Sebastiána tolik nezajímali. Šlo o chleba, který měl nepřítel sebou. Sklepaři, ke kterým Sebastián patřil, toho uměli dost. Ale problém s jídlem byl skoro neřešitelný. Skupinky poschovávané v kanalizaci, suterénech a různých opuštěných budovách si prorazily do dělících zdí provizorní průchody, aby se jejich členové mohli přesouvat po městě, pokud možno nenápadně. Na některých místech vzniklo opravdové bludiště chodeb ve kterých se vyznali jen ti, kdo je vytvořili, a možná ani ti ne. Zásoby potravin ve sklepech a skladištích však brzy došly. Po prvních týdnech nastala nouze a hlad. Zatímco nahoře pochodovali po ulicích nohy emírových vojáků, v podzemí se rozhořel tichý boj o to, kdo bude jíst a kdo umírat hlady. Žádná centrální autorita mezi psanci neexistovala. Každá skupinka bojovala sama za sebe a brzy se naučila obávat sousedních tlub stejně jako vousatých válečníků Emíra Abduláha. Sebastián měl v tomhle souboji o přežití značnou výhodu. Byl totiž na svých dvanáct let malý. Dříve ve škole to žádná výhoda nebyla, leda recept na šikanu. Ale teď, v době nedostatku, nepotřeboval tolik jídla jako ostatní a navíc byl nenápadný. Oboje bylo k nezaplacení. Hlídka před domem na Ginsbergově ulici mu padla do oka už minulý týden. Těžko říci, co tu noví páni schovávali, ale bylo to dost cenné na to, aby objekt hlídal přes den jeden muž a po setmění dva. Hlídači se střídali po osmihodinových směnách a vždycky sebou měli nějakou svačinu. Muž, kterého Sebastián tak pečlivě sledoval, vypadal nejnadějněji, protože byl největší lenoch. Kolem poledne si pokaždé na půl hodinky zdřímnul a zatím mu na to jeho velitelé nepřišli. Chlapík měl někde dobré známosti, protože k jídlu sebou mýval aspoň půl pecnu chleba. A tlumok s ním si odkládal na zem. Ačkoliv to bylo hodně riskantní. Palčivý hlad v útrobách Sebastiána intenzivně přesvědčoval, že je čas přestat s pozorováním a jít do akce. V poledním vedru byly ulice o něco prázdnější než obvykle. Baťůžek s chlebem byl malý, dal se popadnout během pár vteřin. Sebastián studoval tvář hlídače před sebou. Teď odložil tablet a znuděně se protáhl co nevidět se posadí do stínu vrat a zavře oči. Pak by se mohla najít chvíle, chvílička. Hlídač sebou najednou trhnul a zvedl zbraň. Otočil se doprava a upřeně se zahleděl, kam si mimo Sebastiánu v dohled. Stůj! Sálám alejkum, bratře, ozvalo se, a do Sebastiánova zorného pole vkročil vousatý muž, vysoký a silný, s dlouhými vlasy. Bylo vidět, že hladem netrpí. Podle barvy kůže to musel být Evropan. Hlídka na něj, co si vyštěkla arabsky, a namířila mu samopal na hruď. Nemluvím arabsky, bratře, vysvětlil muž. Uvěřil jsem teprve loni. Sem nesmíš chodit, odpověděl mu arab francouzsky a držel stále zbraň v pohotovosti. Toto je hlídaný dům. Sem smějí chodit jenom ti, kteří znají správné heslo. Tak to neznám, řekl muž, usmál se a omluvně rozhodil rukama. Neznám ani tuhle čtvrť. Poslali mě sem, abych našel Hasana Berzugiho. Nevíš, kde tady má krám? Ne. Kdo by to jako měl být? Krejčí. Chtěl jsem si nechat ušít novou džalabíju podle emírových dekretů. Rád bych, aby vypadala dobře, a ne jako ty hadry, které prodávají dole ve městě na bazaru a ještě draho. Hlídač si jej stále ještě nedůvěřivě prohlížel ale zbraň v jeho rukou poklesla. Tady žádný krejčí ani krám s oblečením není, bratře. Vypadal daleko bděleji a živěji než před chvílí. Ach jo, pomyslel si Sebastián, teď už určitě neusne. Musel jsi mi ho vzbudit, blbče. Vidím podle tetování, poznamenal nově příchozí, že si strávil nějakou dobu ve věznici nevěřících. Byl to fren, že? Tam jsem seděl taky. Ale tetování je bohem zakázáno, příteli, to určitě víš. Sebastián čekal, že se hlídač rozzuří, ale ten ku podivu sklopil zrak. Nebyl jsem tehdy poctivým muslimem, bratře. Dneska už tuhle hanbu z kůže nesundám, ale stydím se za ní. Ni. To nic. Já jsem byl nevěřící skoro celý život a taky s tím nic nenadělám, chlácholil ho muž, ale poslyš, stejně bych něco potřeboval. Všiml jsem si, že máš pěkný kobereček k modlitbám. Kde bych mohl sehnat nějaký podobný? Ten můj nestojí za nic. Hlídač se zasmál. Ten sám neseženéš. K tomu je potřeba znát ty správné lidi, bratře. Podívej, stišil hlas nově příchozí a zároveň zalovil rukou v kapse. Vytáhl z ní několik pomačkaných bankovek. Kdybys mi takový sehnal, rád zaplatím i 100 eur. Tady máš zálohu. Co na to říkáš? Říkám, že to můžu zkusit, odpověděl hlídač. Přehodil si zbraň přes rameno, popošel a natáhl ruku pro peníze. Prsty obou mužů se na okamžik setkali. V ten moment vyrazilo koleno mohutného muže dopředu a nahoru a zabořilo se hlídači přímo do rozkroku. Strážný heknul a prudce se předklonil pravačka druhého muže sebou kmitla jako had, něco se zablízkalo na slunci. Čepel nože věla hlídači do krku a zase vylétla ven, následovaná proudem tryskající krve. Útočník odskočil stranou a kopnul hroutícího se hlídače znovu, tentokrát do hlavy. Tělo se se žuchnutím svalilo na chodník. Celá akce netrvala ani pět vteřin. Vítěz z boje se sklonil, smočil prsty levé ruky v rostoucí červené kaluži a napsal na zeď dvě písmena. R, F. Pak se otočil, hbitě přeběhl ulici a zapadl přímo do pootevřených vrat skladiště. Sebastián se v poslední chvíli odkulil stranou, aby mu muž nešlápl na hlavu, ale schovat už se nedokázal. Mohutný chlap se zastavil na místě a zvedl nůž vypadal ještě zaskočeněji než Sebastián sám. Co tu děláš? vypadlo z něj. Sebastián se roztřásl. Ze situace nebylo úniku. Čekám, zašeptal. Na co? Až tamten usne. Chtěl jsem mu sebrat batoh. Proč, pro boha? Místo odpovědi zakručelo Sebastiánovi v břiše tak nahlas, že to bylo slyšet snad až ven. Chlapík potřásl hlavou. Víš, kdo jsem? Sebastián mačky přikývl. Omstiteli kolovali v podzemí legendy. Neznámý muž prý zabíjel Emírovi lidi, které někde potkal samotné a na zdi nad jejich mrtvolami zanechával vždycky písmena RF, Republik Francés. Byla na něj vypsána odměna 10 tisíc eur. Zatím se o ní ale nikdo nepřihlásil. Sebastián o jeho existenci pochyboval, zdála se mu poněkud pohádková. Až do dnes. Zcela nepohádkový mstitel před ním mával nožem. Od čepele odletělo pár kapek krve. Poslouchej, řekl tiše, ale naléhavě. Nechci zabít francouzského kluka. Ale nechávat svědky je taky nebezpečné. Nechám tě jít, ale s jednou podmínkou. Naučíš se z paměti falešný popis a to hned. Protože jestli tě chytí, bude lepší mít něco připraveného, než se snažit u výslechu improvizovat. Nebo kdyby se chtěl pochlubit. Protože já vás lidi znám. Vy se vždycky chcete chlubit. Sebastián překotně zakýval hlavou. Takže, šeptal mstitel dál, poslouchej. Hubený mladík, začínající pleš s velkým mateřským znamínkem na levé straně krku. Víc si nezapamatoval. Podrobnosti jsou vždycky podezřelé. Zopakuj mi to. Hubený mladík, začínající pleš s velkým mateřským znamínkem na levé straně krku. Ještě jednou. Hubený mladík, začínající pleš s velkým mateřským znamínkem na levé straně krku. Mám vousy? Neholené strniště. Paráda. To je docela věrohodná odpověď, řekl mstitel a poplácal ho volnou levou rukou po rameni. Tak, nezapomeň, koho jsi teď viděl. Řekneš mi to ještě jednou? hubený mladík začínající pleš s velkým mateřským znamínkem na levé straně krku. Mstitel konečně schoval nůž. Dobře. Doufám, že už se nepotkáme. A zmizel v jedné z chodeb, která vedla k rozsáhlému labirintu průmyslových staveb za skladištěm. Sebastián rychle vyhlédl zvrat. Na ulici nebyl vidět nikdo, jenom mrtvola vystřelil ze svého úkrytu jako zajíc, překročil kaluž krve, popadl batůžek a vyřítil se zpátky ke spásným vratům skladiště. Tlumok byl postříkaný krví svého bývalého majitele. Možná se dostala i dovnitř. Ale pochyboval, že by taková drobnost někoho v jejich sklepě zajímala. Jeho samotného určitě ne. Chleba je chleba a hlad je hlad. Sebastiánova skupina vydržela fungovat ještě týden. Její konec byl náhlý. Jednoho večera se neoficiální velitel sklepa kvůli čemu si rozduřil a vyfackoval svoji dceru. Určitě to nebylo poprvé ani podruhé. Vypadalo to, že je na facky zvyklá. Rozhodně to ale bylo naposled. Druhého rána byla holka pryč. A ještě téhož odpoledne si pro ně přišli emírovi vojáci. Najisto. Hlídka ani nestihla stropit poplach. K žádnému boji nedošlo. Ozbrojenci odvedli všechny ženy pryč a pro muže a chlapce připravili laťku v určité výši od země. Sebastián jí bez problémů podešel a zase jednou děkoval osudu, že se narodil malý. Ti, kdo se pod ní nevešli, byli postaveni ke zdi. Bývalý velitel sklepa stihl ještě zařvat něco o skurvených kozomrdech. Pak zazněla dlouhá dávka. Sebastian měl štěstí a dostal se jako otrok k jednomu staršímu siřanovi, který nejevil o dospívající chlapce žádný zájem. Šlo mu jenom o domácí práce. Když se dozvěděl, že Sebastiánovi rodiče měli pekárnu, přidělil jej do kuchyně a dal mu dokonce svolení chodit na trh pro suroviny k pečení. O pár týdnů později byl Sebastián právě nakupovat, když na bazar dorazil vůz plný emírových vojáků. Nesli sebou něco velkého a dlouhého zabaleného do celty. Jejich mluvčí vylezl na kašnu, okřikl dav pod sebou a doticha začal mluvit. Zvůle Aláhovi, zařval. Jsme včera chytili špinavého nevěřícího vraha, kterému se mezi našimi nepřáteli říkalo mstitel. Odměna za jeho dopadení už byla vyplacena. A aby nikdo nepochyboval, že se tak stalo, Ukážeme vám teď jeho mrtvolu, aby všichni na vlastní oči viděli, jak dopadne každý, kdo se vzbouří proti Emírovi a Islámu. Z dlouhého předmětu za ním spadlo plátno. Daf zahučel vzrušením a pohnul se ku předu. Sebastián věděl, že mezi dospělými lidmi nic neuvidí, vylezl tedy na nejbližší prázdný stánek a natáhl krk. Ke krvavému prknu bylo hřebíky přitlučeno nahé lidské tělo. Na jeho bledé kůži se rudě leskly rány po nedávném mučení. Byl to hubený, napůl plešatý mladík s velkým mateřským znamínkem na levé straně krku. Po z knihy Mariana Kechlibara Krvavé levandule četl Tomáš Jirman. Ve studiu Národního divadla Moravskosleského v Ostravě natočil Bořivoj Vojnár. Knižní předlohu a další knihy autora lze zakoupit na jeho stránkách www.kechlibarnet.